Dobré ráno. Ještě tady vidím opozdilce, kteří se usadí a už začneme. Dobré ráno, dámy a pánové, milí přátelé, vzácné publikum Šrámky Sobotky. My se dnes scházíme už po 660. Sice jsme absolvovali včera i předevčírem řadu programů, ale dnes začíná takový ten opravdový všední den Šrámkovy Sobotky. To znamená, že začínáme se všemi programovými liniemi, které jsme pro vás připravili. Poetické čtení, autorské čtení, scénické čtení, besedy, ale hlavně přednášky. Dnes se scházíme k té první. Přednášky jsme připravovali letos s ohledem na to téma Genius loci, tak, abychom všichni získali takový vhled, aspoň jak to jde, do toho velmi zajímavého a důležitého tématu. Takže s kolegy Vlastimilem Čechem, Janem Dílkem, nebudu říkat tituly, jsme se snažili, aby se to plenulo vlastně od filozofického uchopení genia loci v souvislosti s domovem, protože to je téma velice úzce propojené. Potom bude následovat taková kulturně historická přednáška, pak dvě literárně vědné o geniu loci v české literatuře a závěrečná přednáška bude věnována lingvistice, onomastice, ale chtěla bych ještě, než začneme, říct jednu věc, že my ten cyklus přednášek letos máme akreditován Ministerstvem školství v rámci dalšího vzdělávání učitelů, takže kdo z vás bude chtít, může získat certifikát, pokud navštíví všechny těch pět přednášek. A pokud jste takto odhodláni, tak buď jste se už zapsali, nebo se zapsat ještě můžete. A podmínkou získání toho certifikátu je, že absolvujete všech těch pět přednášek. Máme tady kolegyni Ivu Lubinovou, která má vypracovaný takový seznam. A vždycky před začátkem, nebo možná i po konci každé té přednášky, byste ji měli vyhledat a podepsat se na znamení toho, že jste tu další přednášku také absolvovali a pak dostanete, když budou všechny ty kolonky vyplněny, ten kýžený certifikát. Takže toto je taková věcná poznámka. A dnes bych tedy ráda uvedla první přednášku. Mám velikou radost, že mezi námi můžu přivítat pana doktora Miroslava Joukla z Univerzity v Hradci Králové. Většina asi jeho studentů a kolegů vědecká obec a tak ho znají jako sociologa, ale někteří vědí, že má filozofické vzdělání a že je založený filozof, bych řekla. A absolvoval doktorské studium filozofie výchovy u profesora Radima Palouše a profesorky Jaroslavy Peškové. Jeho disertačním tématem byl domov. A tohleto veliké téma vlastně ho provází dodnes. A právě to téma domova propojilo dneska pro nás s tématem genius loci, protože v jistém smyslu to jedno jest, nebo se to všelijak prolíná, on vám to sám řekne. Takže vítám pana doktora Joukla na pódium. Jsem ráda. Křesla vzácně nemá prezentaci, takže to bude takové povídání zcela normální v rámci přirozeného světa. Tak pojďme. Takže předávám slovo.
Takže dobré ráno, dámy a pánové, děkuji za to milé přivítání a za pozvání. Téma té přednášky znáte. Nevím, jak se mi to celé podaří, protože právě tím, jak máme ty základy ve filozofii, tak někdy prostě k těm tématům jdeme trošku ze široka. Epifanie místa, genius loci a horizonty domova. Pokud bych měl nějakým způsobem jako zarámovat to téma, tak si myslím, že je velice důležité si uvědomit, že to téma souvisí s tím, na co se ptáme dnes a denně, a týká se to i jiných témat, totiž jaký život vlastně vedeme, v jaké společnosti žijeme, jaký je náš svět, který sdílíme, ať už je společný, nestejný, různorodý, nebo i třeba nesdílený. A to je otázka velice zásadní a tuhle tu otázku si zejména v tom evropském prostředí kladou myslitelé několik málo století, protože společnost se začala velmi dramaticky měnit a tomu procesu té změny se také někdy říká modernizace. A modernizace je nesená celou řadou procesů, které trvají i dnes. A výrazným způsobem zasahují naše životy. Takže jestliže někdy se říkalo, že člověk odchází ze světa, který je jiný, než do kterého se narodil, tak myslím si, že těch světů během života dnes můžeme vystřídat už i několik. A stojí tady otázka, co vlastně v těch našich životech trvá, co je jiné a jakým způsobem to hodnotit. A už v 19. století, v poslední třetině, se objevily takové dva proudy odpovědí na to, co se to s náma děje. Jeden, který i dodnes je nese takovým pozitivním elánem, to znamená, že dochází k jakýmsi uvolňování, rozvolňování, že dochází k větší pluralitě, emancipaci, individualizaci, že nejsme jaksi prekondidovaní, předem jaksi daní, ale že se teprve můžeme utvářet a svobodně. Takže je v tom takový, bych řekl, určitý optimistický duch a elán. Ale na druhé straně je ta opačná strana tedy, která zdůrazňuje ten pocit právě té jakési neukotvenosti, jakéhosi vykořenění, odcizení, cizoty, dezorientace, ztráty smyslu. A tyhle ty proudy jdou vedle sebe a záleží, jakým způsobem tu situaci vlastně hodnotit. V těch krizových situacích bezesporu i dnes můžeme mluvit o nějaké krizi, a to z řady ohledů, tak je najednou potřeba se ohlédnout zpátky, hledat něco původního, nějaké počátky, hledat nové inspirace, které jsou už založené někde v té minulosti. A konfrontovat ji s přítomností, včetně toho, že projektujeme nějaké modely toho budoucího našeho života, k čemu se máme, můžeme upínat, co očekávat, co vlastně dělat. A v tomto slova smyslu já zde budu připomínat filozofii. A to v tom antickém, starořeckém významu. Víte, že filo je druhý a sofie je moudrost, tak to je jaksi etymologicky. Dneska samozřejmě filozofie to je vějíř různých proudů a myslím si, že málo který se hlásí k tomu, že někdo pěstuje lásku k moudrosti. Nicméně je to určitý důležitý moment, ke kterému se je třeba vracet, tak abychom se i dostali k tomu tématu dnešní přednášky.
Už zajímavé je, kolik znám řeckých slov. Já se třeba ptám studentů, vy znáte stejně řeckých slov jako já, když víte, jak se řekne žena, tak oni říkají, nevíme. A já říkám, a co je gynekologie, to víte, gyne je žena. A teďka začínáme, jak se řekne prostě, já nevím, oheň a voda. To všechno je prostě v té kultuře tady s náma přítomné. To, co se jim vždycky podaří, že přijdou na to, jak se starořecky řekne svět. Že se tam lítá, ty lidé se tak jmenují, tak oni řeknou kosmos, já říkám výborně. A co má společného kosmos a kosmetika? Takže se naplácám a letím, nebo... A zase to zajímavá věc, protože je to od slova kosmizo a to je krášení. A Pythagoras tomu veškerenstvu dal jméno kosmos, protože měl za to, že to je dokonale uspořádané. Dokonale. Krásné. A pokud člověk se naladí na tento kosmos, tak je také blažený. Zatímco ostatní se v tom světě tak nějak poplácají, svět, nesvět. Konec konců my máme také spoustu světů. Máme svět koupele, svět motorů. Ale jakoby nám ten svět v tomhle, co dokonce můžeme nazvat, kým locí utek. Ztratil se. A dokonce možná nám tu přestal chybět. Je pravda, že dneska velice často lidé hledají ten přesah, tu celistvost novým způsobem. Poslouchají hudbu sfér, o které mluvil ten Pythagoras, prostřednictvím nějaké té hudby, která jim zobrazuje cosi, co prostě není přístupné v našem smyslu. Chtějí poslouchat oceán, prales. Něco, co zkrátka jim připomene, jak tu jsme na světě jinak, než jak jsme si ten svět sami zařídili. Tedy to, co bych chtěl zdůraznit, je v té řecké filozofii jedna zcela zásadní otázka. A to je, kde jsou zdroje vlastně filozofie. A Jan Patočka, když psal o předpokladech vzniku filozofie, tak nejdůležitějším zdrojem uvádí vznik řecké polis. Teď to musím říct hodně stručně a dává do konfrontace jiné společnosti, které po vzoru Hannah Arendtové nazývá říšemi velkých domácností. Tak se vzpomene třeba na Egypt. A jinými slovy, ta společnost je ohromná domácnost, která se stará hlavně o to, aby se všichni uživili. A každý tam má přiřazenou jako v domácnosti roli. Ta společnost je stratifikovaná, rozvrstvená. Tam, kam se člověk narodí, tam po celý život zůstává, nepadá ani dolů, ani nahoru nejde. A funguje tak, že tím centrem jsou ti, kteří jsou bohové, polobohové, ti, co stojí nejblíže bohům, protože ty udržují ten řád a pořádek toho světa. Proto i v tom Egyptu bylo důležité stejně tak organizovat práci, třeba na těch kanálech zavlažovacích, ale neméně stejně bylo zapotřebí stavět pyramidy. Protože když se něco stalo v té společnosti, to nebylo jako, že by meteorologové řekli, že se teďka dějou ty a ty procesy, jako to říkáme my, ale tam nahoře to někdo zvoral. Někdo zkrátka s těmi bohy není za dobře. A jim je zapotřebí, aby to nějak sladili a mohli jsme zase žít, jak jsme byli zvyklí v nějaké pohodě. A to je jiná společnost než řecká polis.
Řecká polis má základem to, že jsou to menší domácnosti, široké rodiny spojené v nějaké rody, kde centrem toho domova, té domácnosti, je domácí krb. A všechno se točí kolem toho domácího krbu. A řecky se to řekne oikos. Takže vlastně žena, která tam vařila a starala se o to, aby to všechno fungovalo, byla vlastně takovou oikonomkou. Nebo to ten pojem ekonomie. A tyhle ty ojky se sestěhovaly a vytvořily společenství, které najednou mělo nový prostor, společný prostor, a ten prostor je veřejný. A tam mohli chodit ti, kteří tam řešili, co budou dělat. Vyhlásíme válku, uzavřeme mín, postavíme hradby, budeme stavět lodě, vyženeme cizince, zvýšíme daně. A kdo měl právo tam jít, tak řešil tuhle tu situaci. Už ne i nahoře. A v této otevřenosti, v tomto prostoru, se najednou rodí síla kritického myšlení. Síla slova. Síla otázky. A z toho se rodí i filozofie. Patočka, když klade důraz na ten rozdíl mezi filozofií a tím, co je vlastní těm náboženským systémům, nebo ještě v řecké mytologii, tak říká mýtus jako příběh, to je něco, co má odpovědi bez otázek. Ty odpovědi přichází jako v pohádce. Dítě zkrátka také není doma, aby večer řeklo, tak rodičové a nyní bych chtělo poznat odpověď na otázku, je to s dobrem a se zlem. Ne. Přichází příběh, tam to všechno je, tam se to všechno opakuje, tam to znova prožívám, tam si to všechno osvojuji, ale otázky tam nejsou. Ten byla vysoká, kartička červená, z jaké látky měla čepeče. Otázky se nekladou. Zatímco v téhle situaci, v téhle společnosti, ty otázky jsou zásadní. Jako právě, kterou jsme si položili na začátku, jaký život vedeme, v jaké společnosti to žijeme a chceme v ní takhle žít. Co je to za svět, který tvoříme nebo obýváme? A to jsou ty zásadní otázky, které jsou důležité. Já to říkám jenom z toho důvodu, že i v dnešní době vidíme, jak oscilují ty tendence lidí k tomu, co je založené v té řecké polis, i když je to někdy džungle, blázinec, potyčky, hádky, maléry, klamy, ale nesmí to nahrát, pokud chceme žít v tomto typu společnosti, že chceme tu pyramidu, ti, kteří nám budou říkat ty příběhy, a my bez otázek je budeme přijímat. Tohle je důležité na ty filozofie. A tak pojďme se podívat, v čem je ta filozofie jinak dál zajímavá. Já nikdy hovořím o takových základních znacích filozofie. A záleží, jaká by to byla filozofie, ale z toho Řecka. To první, co chci říct, že velcí myslitelé, jako byl Platón, Aristoteles, říká, že filozofie počíná z údivu. Z údivu. To je radikální prostě moment, který nás pak povede po těch skutkách té filozofie jako celku, kdy opravdu jsme schopni se divit, žasnout, ale nad něčím, co je pro nás fundamentální. Že tu třeba jsme. A že víme, že tu nebudeme. To je bez otázky.
ale divíme se. Já bych chtěl říct, že dnešní doba je právě někdy nebezpečná v tom, že my se už nedivíme. My se divíme, že se někdo diví. Ale ten údiv, to je ten zákon. A v této souvislosti také říkám studentům, že je dobré rozlišovat takové tři pojmy, které se na to váží. Problém, rozepře a tajemství. My žijeme dneska jenom problémy. Já tím nenapadám, a byla to skvělá filozofie, Karl Popper, který říká, že život je především řešení problémů. Určitě. Ale co to je problém? To je z řečtiny Paolo je házím, zkrátka to před námi něco předhozeného jako překážka. Něco, co je třeba řešit, překonat. Někdy dokonce říkáme, hele, hoď to za hlavu a je to překážce. To už je ta fenomenologie, která nám říká, že s tím tělem všechno souvisí. Nicméně ono se to někde nakupí, pak to zase spadne a z té laviny se třeba ani nevyhne. Ale problém je řešení, řešení, řešení. Neřešitelný problém, že nevíme, jak ho řešit. Ale je to pořád problém, nedáme řešit. Něco jiného je rozepře. Rozepře je jakási souhra různých sil, které se tak jako přelévají jako moře, jedno je klidné, jedno bouří, a které se jako řešit nedá. Abych to zlehčil, vztah muže a ženy není problém. To se řešit nedá. To je rozepře, která není na to, aby se řešila. To je na to, aby se rozepře zvládala. A kdo to zvládá dobře, tak je to jako na krásném moři a ty bouře se prostě zvládá. A kdo to nezvládá, tak jde ke dnu. A něco jiného je tajemství. Tajemství to není zazděný problém. Jakože to schováme, neřekneme, utajíme, je to tajemství. To ne. Protože když je to zazděný, zeď povolí a problém se vyhrne. Možná ještě větší silo. Tajemství je něco, co se neřeší ani nezvládá. To je něco, čemu se člověk oddá. To je něco, v co má důvěru, čemu přitaká. A já to říkám z toho důvodu, tyhle ty tři různé momenty, že je vidět v souvislosti právě s tím údivem, je pro filozofii velmi důležité. Můžete filozofovat, a když byste zkrátka vzali dějiny filozofie, a když byste četli učené knihy, ale už ten údiv a rozlišení, co je problém, rozepře a tajemství, a mít proto ta čidla, to už je první průček filozofie. Pak samozřejmě je velice důležité to, co právě překonává ty mýty, ty pohádky, s těmi odpovědmi, že filozofie stojí na otázkách. Ty otázky jsou důležitější někdy víc než ty odpovědi. Dokonce filozofové provokovali ne těmi odpověďmi, ale těmi otázkami. A v otázce samozřejmě se teprve otevírá ona nejistota, jak na tu otázku odpovědět. To není vůbec jednoduché. Děti mají taky, že otázky pořád, kladou otázky, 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 že tedy pokud takhle to je hotovo. Ale lecky kladou otázky, na které ani my nemáme odpovědi a musíme se nad nimi zamýšlet. Čili otázka je velice zásadní. Já se teďka vypůjčím, abych sem tam něco řekl zajímavého. Tak byl filozof Martin Buber a ten pojednává o cestě životem, cestě člověka podle klasického učení. A je tam na začátku takové zamýšlení, jak to bylo teda s tím Adamem a Evou,
v tom smyslu, že když řešili, tak najednou se před tím Bohem schovali, že přichází Bůh a říká, Adame, kde jsi? A ten Bobr si tam klade jako tu otázku, proč se ten Bůh ptá, když ví, že křoví, je všemjedoucí. A ten smysl je jiný. Ten smysl je v tom, že tuhle tu otázku on teďka dává, aby si ji převzal ten Adam, protože to je teďka chlapče proti tomu mýtu ráje, je problém. Ty hledáš odpověď na to, Adame, člověče, kde jsi? Nejde o to, že jsem teďka v sobotce, ale zkrátka o to, jak je to v tom životě. Kde se právě nachází? Kam směřuji? Oč vlastně v tom životě běží? Takže ta otázka je velmi zásadní. Pak je zapotřebí něčeho takového zvláštního, hezky to popsal třeba Platon, že člověk musí od toho, jak je zabředlý do té každodennosti, do těch úkolů, těch problémů, dojít k nějakému odstupu. Platon to velice hezky líčí na takovém obraze jeskyně, já to teďka nebudu asi příliš interpretovat, ale zkrátka je okamžik, kdy my se musíme odpoutat od toho, v čem jsme prostě zanoření. Odvrátit se od toho a najednou najít pohled na to, co se to s náma děje a co děláme, protože jinak jsme to neviděli. Čili to je jakýsi náhled, který vzniká tím, že si dám pauzu a přemýšlím jenom o tom, cože se to se mnou děje. To je velice důležitá věc. Protože, jak třeba řekneme, člověk není jenom ve světě, ale je na světě. A být na světě, to znamená mít ten odstup a vidět, jak do toho světa patří. Ne se tam jenom pohybovat a hemžit jako ti ostatní, jako toho Komenského, v tom labirintu světa, kteří nic nevidí, a uniká jim vlastně, oč běží. Oni jsou ve světě, ale nejsou na světě. No a samozřejmě, protože najednou vzniká paleta různých odpovědí, tak je potřeba nějaké kritiky. Ne ve smyslu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, ale to nějaké zvažování, jak to ten druhý myslí, rozumím tomu, jak to tomu rozumí on, jsem schopen s tím souhlasit nebo nějak k tomu něco dodat. To jsou zase ty kritické prvky té naší civilizace, bez níž zkrátka nemůžeme mít tu společnost s tím počátkem v antické polis. A pak je tady ještě jeden zajímavý prvek, a to je, že jsme schopni nahlédnout něco v širších souvislostech, v celistvosti. Nejenom fragmentárně, nejenom částečně, ale v nějakém celku. Jde o to mít celek. A to je věc také docela komplikovaná. Zase, abych to nějakým příkladem doplnil, tak se třeba vykládá takový příběh, že stavěli ve středověku chrám, městě Šátr, a teďka vozy jezdili prostě plné kamení, protože za městem byl lom, no a putoval do toho města poutník a viděli ho ti voskové a on se vyptal, co to dělají. Tak se zeptal toho prvního, prosím tě, co to tady děláš? A on říká, nevidíš, vozím šutry. Tak počkala toho dalšího, že jo, a ptá se, prosím tě, co to tady děláš? A on říká, ale nevidíš, živím rodinu. Počkal na toho třetího a teprve ten třetí mu říká, z nedalekého lomu vozíme kámen na stavbu chrámu v městě Šátr. Rozumíte? On viděl ten celek. Ten celek je strašně důležitý. A to je zase další taková hezká moudrost. Jeden východní vládce si pozval jednoho z mudrců Solona,
s tím, že se nechá od toho mudrce potvrdit, že je nejšťastnější na světě. No. Takže ho vodil prostě po těch svých zahradách, ukazoval mu, to jsou krásné zahrady, viď? Tak mi řekni, kdo je nejšťastnější na světě. A on vždycky začal ten jako švejk, takový divný příběh. On začal říkat, no, u nás byla jedna taková obec, každým rokem tam slavili takové slavnosti a při té příležitosti prostě vzali dva dvě voli, do nich zapřáhli těžký vůz, tam se postavila prostě nějaká ta věštkyně, tam to nahoru, ona tam věštila, bylo to hezký, ale jeden rok prostě ty voli nebyly, tak se do toho zapřáhli dva bráchové a vytáhli to nahoru a tam vyčerpání bůřeli. Říkám, co to mele? Taký voli a ty bráchové, já jsem tam nejšťastnější na světě. Tak ho vzal prostě dovnitř a říká, podívej, samý mramor, ta krása, úkol, vodotrysky, kdo je nejkrásnější, kdo je nejšťastnější na světě? No se to pokračovalo nějakým takovýmhle příběhem a on říká, prostě, co mi to říkáš? A už začal být takový docela jako nebezpečný a tady jsem mu říká, zadrž, já vím, že se hněváš, ale já vím, že chceš po mně odpovědět, že ty seš ten nejšťastnější. Ale co pak já můžu říct o tobě, že jsi nejšťastnější, a teďka odkazoval na ty příběhy, když nevím, jak zemřeš. Ten celý život to je jistou smrtí. A on si pak na to vzpomínal, protože se dal do bodu z Peršany, tak oni ho zajeli, který ho upáli. Zkrátka ta celkovost, rozumíte? To není jenom dát všechno nahromadu, ale vidět to nějakých podstatných souvislostí. Tak to dělá právě ta filozofie, krom dalších různých věcí, a my se teďka filozoficky dostaneme teda k tomu našemu tématu. Tak první věc je, že je v názvu epifanie místa. Co to je epifanie? Tak vy znáte, to je řecké slovo, epifanie, vy znáte třeba epidemie. Tak tady ta předpona epi znamená něco jako u něčeho, při něčem, směrem od něčeho někam. Čili když je epidemie, tak to míří na ten démos, na ten lid a drží se o to, protože to je při tom lidu. Ale není to pandemie, protože pan je vše, protože pandemie znamenalo, že se to týká všeho. A kdybych si půjčil jiný ještě slovo, co je od Komenského, je apodemie. A apodemie, on chápal, což byla tenkrát celá i praxe v tom 16. 17. století, to je od lidu. A znamenalo to, že v životě přichází čas, kdy je zapotřebí vytáhnout paty z domova, jít se někam vyučit, rozhlednout se po světě, jít někam studovat, jako to dělal Komenský. A zkrátka dobře pak se vrátit, protože se vám jinak objeví to, v čem žijete, protože to nemáte jak s čím zkonfrontovat. Takže to je apodemie. No a známe spoustu slůvek s tím epilog a epitaf a epigram a epištola a tak dále. Tím se jdeme zatěžovat. A teďka tam je epifanie. Tak. To je zase z řeckého slova phainestchai a to znamená jeviti se. Phainoména jsou vlastně úkazy, jevy, to, co se dává. Jo, my třeba na gymnáziu, když já jsem viděl na gymnáziu, tak sice se říkalo vole, vole, ale my jsme si říkali jinak. Teďka třeba mladí používají týpkyně, týpek, jo, je týpek, týpkyně. My jsme si říkali zjeve. Protože jinými slovy, každý jsme nějakým zjevem pro někoho nějak. A samozřejmě zjev se užívalo zvláště pro ty, kteří se poněkud výrazně jevili jiným způsobem. To byl rozjev, to je zjev. Takže epifanie je vlastně něco jako zjevení. Je ten smysl. Jevit se může dát co? Tady bychom měli hierofanii, tak je to jevení posvátného.
teofanii, tak to bude jevení božského. Když to bude ontofanie, tak to bude jevení toho, co je jsoucí, co nějak je. A na to bude právě navazovat jedna z takových filozofií směru, kterou si tady také připovedeme, a to je fenomenologie, která má za to, že to, co nějak je, je spojeno s tím, že se to ukazuje, že se to jeví, že se to vyjevuje. A co všechno na tom jevu může být? Třeba já jsem teďka jouklfanie. Já mám přímě jouklfanie. A to byste se divili, co na tom je všechno náročného, složitého a komplikovaného. Protože jak se jevím já vám, já to nevím. Já se snažím o to, abych se jevil vám tak, jak já si přeju. Ale to, jak se jevím já vám, to je na vás. Vy mě máte prst. Jo, to i třeba můžu říct for, klidně můžu říct, jestli se zasmáli, ale já nevidím do vás, protože si říkáte, to víš, jo, blbečku. Člověk má tu zajímavou věc, že má tvář a umí se přetvařovat. Profesor Sokol jednou říkal takový for, jak přišel nějaký kamarád za tím druhým, že ho zazvonil ani, že ho vytáhne na pivo, a on otevřel a říká, hele, prosím tě, pojď ještě jako dovnitř, říká, se oblíknu, ale já ještě dohraju tady se psem karty. On říká, ty máš psa, s kterým můžeš hrát karty? No to je úžasný, no to je skvělý. A říká, ale mě to nebaví. Když mu sedne karta, tak on vrtí od zase. Na psovi nemáte žádnou přetvář? A byl takový zajímavý fenomenolog Levinas, který právě rozebírá, jak je to s tou tváří. Co všechno se v té tváři skrývá, co všechno se v ní děví. A jak se ten život mění, když tu tvář vlastně z toho života vyžene. Nám se to setkávání v tváří v tvář ztrácí. A tím se mění i to, jak rozumíme druhým, sobě a podobně. Takže jevit se může ledasco, včetně teda místa. Řecky, když to je topos, tak by to bylo topofanie třeba. Ale je to věc, která je velice důležitá a my se tím teďka trošku přiblížíme. Já začnu, já právě začínám, tak se zatím podívám na hodinky. Tak už Aristoteles zkrátka ukázal, že jedna a ta samá věc může vystupovat v různých ukazech. On udělal takovou systematizaci tehdejšího vědění a rozdělil ty vědy, které se snaží něco poznat, na vědy teoretické, praktické a pojednické. Tak, teoretické vědy, to je hrozně zajímavá věc, protože tam je slovo teoria a to je odvozeno od teoromai, dívám se. Teoretikové původně byli vlastně čumilové, jo, prostě oni z Aten poslali někoho do Sparty, oni se tam prostě rozlídli, co se tam děje, přiběhli a řekli, co tam viděli. No, jednou jsme byli na koleji, tady měli jsme všichni peníze, kde přijela zajímavá kapela, prostě každý z nás nemohl, říká, pojďme, dáme peníze dohromady, z klobouku vylosujeme, teoretika, tady tam bude a pak nám to všechno přespívá. A tady je zajímavá souvislost, teď přece ta podívaná, když to je divadlo, to je teátr. Proto píše také Komenský divadlo věcí světa. Protože v tom pohledu se teprve něco ukáže, něco skrývá. A jak navíc tu teorii, která nám to všechno otevře. Takže teoretické vědy byly všechny, které usilovaly vlastně opravdu. No?
už to byla matematika, ta jeho filozofie, Aristotelova, nebo to mohla být zoologie, biologie, jak známe dneska ty vědy. Ty vědy praktické, ty jsou spojené s naším chováním, s naším jednáním. A za nimi se neschovává ani tak pravda, jako otázka dobra. Protože my chceme konat dobře. Zkrátka chceme hospodařit dobře. No, tak máme ekonomii. Chceme, já nevím, mít dobrou politiku. To znamená organizovat život politický. A sám tedy Aristoteles spíše knihu politika, jako těch věcech politických. Chceme dobře žít vůbec. No tak píše etiku, jak dobře žít. To jsou zkrátka vědy praktické. A pak jsou vědy poetické. Poezie to je něco jako tvoření. Ale ve smyslu tvoření v krásné. Jo? Teorie míří na pravdu, praxis na dobro a poezie to tvoření na krásu. V jeho době třeba šlo o to krásně mluvit, retorika. Zajímal se o umění, jak je to prostě s tím, co je komické a co je tragické a co je vznešené, co je nízké a tak dále. A tyhle ty jeho přístupy tedy objevily takové tři zajímavé komponenty, a to je ta pravda, dobro a krás. Já kdybych měl tady třeba jablko, tak co by řekl o jablku teoretik. No je to jablko té a té odrůdy, roste tam a tam, má takový a takový tvar, má takové a takové vitamíny, ne? Je teoretik. Co by udělal s jablkem praktik? Ale pozor, někdo by řekl, poslyš, ty jablka jsou fakt dobrý. Ono, kdybyste měli sad a sklidili ty jablka a prodávali, a máme ekonomii. A ten další řekne, hele, víš, jak to dlouho trvá, než vyrostou prostě jabloně a tohle. Sousedi mají sad. Vyvoláme potičku, přepadneme a jabka jsou naše. A máte politiku. A je situace, že třeba jde někdo na výlet, má mít že s holčičkou a najednou je hlad, že v lese hluboké a on se Maruško, jdi si hrát tady po tuličku, že jo, jako se žene. No tak to jsme v etice, ale teda hodně špatně. Zatímco, kdyby to jabko vzala a řekla, hele, já jsem našla jabko, tak ho rozpůjíme, jo. Ale ty máš velký hlad, viď? Já nemusím, nic si ho celý. Etika. A kdybychom byli v té poetické perspektivě, no tak to jablko najednou, to nejde o toto sníst, jaký má složení, ale najednou to jablko je ale krásný. Je krásně voní. A vem si ho do ruky. A dokonce já si ho namaluju. A směl se nikdy. Takže jedna věc se otevírá mnoha různými způsoby. Nesčetnými způsoby. Dokonce někdy ty přeryvy, že to je tak nebo tak, nejsou tak úplně jasné. Třeba renesance měla schopnost tu vědu spojovat právě s tou krásou a s uměním. To máme oddělené, tady je věda a tohle je prostě umění. Oni to dokázali spojit. Stejně tak třeba, když to nějak obepřil, tak jaký je rozdíl mezi aktem a pornem? No v pornu jde o co? No o tu chuť. To se žrat. Zatímco v aktu jde o tu krásu. O tu jímavost. A kdybych vzal to jablko a chtěl ho vidět z hlediska problémů, rozepřen a tajemství, tak tady se můžeme vzpomínat do nekonečna. Vzpomínáte si z těch řeckých bání, jak ta bohyně metla, to jablko sváru, že jo, tam bylo napsáno, to je kalisté, to je nejkrásnější. A ty tři bohyně myslí, že to je teda pro každou z nich jako zvlášť, ne pro ty dvě. Další.
takže to bylo schvál, oni museli prostě najít člověka, který by to rozhodnul, to byl Paris, že jo, pak za ním chodili a vykládali mu, hele, když to dáš mě, dostaneš to a to, ta Afrodita mu říkala, hele, dej to mě a máš nejistí Řecko. Řecko na světě, tak zkrátka a dobře vyhrál, to byla z toho potom ta trojská válka. Tak to je problém. Rozepře. No, jablko není snad symbolem toho, že člověk je pekátor, tedy hříšní. A dá se to vyřešit? Nebo se to dá zvládat? A tajemství? Vzpomeňme si na Vánoce, to děláme třeba s jablkem. A to je zase něco. Takže jedna věc může mít mnoho různých aspektů. A tu už jsme vlastně u toho fenoménu, že nikdy se nám nic neukazuje plně, celé, ve všech variantách, ale vždycky v různých aspektech, v různých přesunech, i s tím, že v tom jevu je nejenom to, co se dává, ale také to, co se skrývá. A to je na toto zajímavé. A že vlastně to, co se ukazuje, je dáno už v těch věcech. Ale zároveň záleží na tom, jak my se k ním otevřeme. Nějaký čmáranice mě nezajímá. Máš jak to? Takže jinými slovy, to je najednou ten problém, ta otázka té fenomenologie, v nějakém základě se vůbec co a jak ukazuje, jak se to zjevuje, jak můžeme o tom zjeveném mluvit jako o tak či onak soucí. A teď to místo. Nejenom, že věci jsou v nějakých místech, ale sami věci jsou místa. Copak v korunách stromů, jakožto strom, nemají místa ptáky. Copak já nejsem místem, které může někomu něco skýtat, nebo něco odpírat, někoho přitahovat, někoho odpuzovat. Takže i sami věci, rozumíte, nebo jsou snad, jsou tím místem. A samozřejmě také spolu s dalšími věcmi, a jsou sny, vytváří to společenství, které je tím místem nějakého společného sdílení. Že jsou tu blízko, daleko, vedle, předu, za. Což to nám říká tělo? Tělesnost. A zároveň se dostáváme k tomu, že člověk je hodně zvláštním soucnem a hodně zvláštním místem. Jsou filozofové, jako třeba Martin Heidegger, který říká, že člověk je soucno, které ví o tom, že tu je. Je to dar sein, tu být. Patočka to překládá jako pobyt, že tu pobývá, jako v tom, že tu je. Tedy má předporozumění k tomu, co to je být, i když to nemá plně v hrsti. A o to víc je to bytí u něho umocněno, protože ví, že spíje k tomu, že tu nebude. Že je bytím k smrti. Tedy najednou se tu otevírá člověk s tou možností. Ty různé jevy, soucna, místa, otevírat jakoby různým způsobem. A toho si ta fenomenologie všimla, že v tom 19. století dochází k zvláštnímu paradoxu. A sice, že my žijeme svůj přirozený každodenní svět, ale že tento svět nám vykládá, téměř bych řekl, okupuje věda. A ta věda ty věci, jevy, místa vykládá jinak.
To neznamená, že by tu vědu bychom měli odvrhnout v tom, jak je úspěšná, jak ta vědotechnika nám pomáhá. Ale její pohled, její disciplinace na svět je jiná, než ten náš každodenní pohled. Já jsem šel se synem prostě na procházku, prostě na základní škole, viděl na astronomický kroužek a říkám, Vojto, to je krása, jak to slunce zapadá. A on říká, ne, tati, to zapadlo, a teď mi minulo, já nevím, 8 minut 27 sekund, protože ty paprsky se tam doletí teprve, když... Rozumíte? Věda nám jakousi převykládává ten svět v jiných kategoriích. My bezesporu díky té vědě se vnořujeme jako teoretikové do těch skutečností, s nimiž pak nějak nakládá. Ale něco se nám z toho světa vytrácí. A to bylo velké téma pro fenomenologii. Čili, abych se přiblížil k těm dvou věcem, a to je genius loci a horizonty domova, tak vám řeknu, že už v archaické společnosti tyhle dva termíny jsou naprosto spojité nádoby. Totiž zásadní dvě události jsou, že se člověk narodí a že zemře. A narodit se je pro člověka pro život pořád málo. A dokonce zemřít z hlediska už těch archaických společností je dokonce málo prostě. Šlo totiž o to, aby člověk, který se narodí, tak aby byl přijat. Aby byl opečován, aby zakořenil do toho světa, který prostě sdílí s druhými, aby se v něm začal orientovat. A také to další bylo, aby ho někdo také pochoval. Pochoval, ne odhodil. A tyhle dvě věci jsou v životě v těch archaických společnostech nejdůležitější. Proto genius loci, to je původně tak, že lidé měli jakoby dvojníka, jeho ducha, který jako doprovázel toho člověka od toho zrození až po tu smrt, až po to záhrobí. A pokud se nedělo to, co se dít má, tak ten dvojník začal dělat určitý neplech. Byl to jednak jakoby jeho strážce, ale když ho špatně pořbili, tak nedal těm lidem pokoj a dělal neplechy a strašil lidi a všechno úplně. Z hlediska individua, ale jinými slovy i rodina jako měla svého genia, společenství mělo svého genia, a protože společenství obývalo místo, to místo mělo svého genia, který ochraňoval a který chtěl, aby se dělali věci tak, jak se mají, protože jinak začal vyvádět neplechy. Jak je to tedy s tím domovem? Tady bych si vypůjčil zase něco od Jana Pavločky, českého filozofa, fenomenologa, který se díval na člověka ne jako ten Heidegger, jako že to je pobyt to být, ale že to je pohyb člověk. A neznamená to, že dokud se hýbu, tak žiju svým způsobem také, ale jinými slovy, že jde o to, co v Aristotelovi našel, že pohyb je přechod z možnosti do skutečnosti. Člověk je uskutečňován. Například já mám tu možnost, abych zvedl ruku. Udělal jsem a je to pohyb. Ale nejde jenom o ten pohyb jaksi mechanický, nějaké přemísťování. Jde o nějaké zásadní pohyby. Například já jako muž nemám možnosti se stát biologickou matkou. Oni na to ještě asi přijdou vlastně někde, ale nájdu. Zkrátka a dobře, to nemám. Někdo jo, někdo ne, někdo využije, nevyužije. Ale když ta možnost není, já se můžu zvláznit z toho, tak zkrátka a dobře to nebude. Ale v sociálním slova smyslu se matkou stát.
ne biologický, ale sociální. To je třeba u Homera, když ten Hektor odchází, že se bude bít, tak ta jeho manželka tam zastaví, říká, neblázni, nechoď tam. Mě už prostě zabili všechny moje příbuzné, já už nikoho nemám, já mám jenom tebe. A ty nejsi jenom můj manžel, ty jsi také prostě otec našeho synka, kterého tam chovala. Ty jsi můj bratr, moje sestra, moje matka, můj táta. V tobě mě zabijou všechny, já už nikoho nemám. No, on nakonec řekne, já tam mít musím. A já dokonce vím, jak to dopadne. Mě tam zabijou. A dokonce vím, že tu Troju vyvrátí. A tebe dokonce odlečou do otroctví. Ale já tam musím. Protože až se to všechno stane, tak na tebe budou ukazovat prstem a říkat, to je manželka nejstatečnějšího stroja. Já chci jen tady říct, že teďka jsem trošku utek. Nejzajímavá kategorie, že statečnost je leckdy právě ta schopnost přijmout to, co nemůžete změnit a to, co je třeba vykonat. Statečnost. Když před tím utíkáte, tak vás to se nějak udržené a je to špatně. Tak jinými slovy, ty možnosti, které máme, nemáme, jsou dokonce i ve věce. Já můžu skákat kolem jabka a říct, vyskoč zajíčku, že žádný zajíček tam nevyskočí. Tedy kde jsou ty možnosti v těch věcech a v nás? A jaké? I v té přírodě je prostě možnost raketoplánu, atomové bomby. Jenom aby se tak stalo. Nebo nestalo. A tak ten Patočka říká, že jsou tři takové nejdůležitější pohyby. Ten první je zcela radikální. A to je právě pohyb akceptace, přijetí. Člověk, když se narodí, nestane se člověkem, pokud ho dál nikdo nebude opečovat, živit, milovat, pomáhat. A to je přijetí. Jak jsem mluvil tady o tom ojku řecké, tak o tom je spousta bájí. Jo, prostě, když se narodilo dítě, tak ten člověk obešel ten krok rodiny, který byl přijat, ten novorozenec, jako do té společenství. Když to neudělal, tak dítě bylo odloženo a máme spoustu těch příběhů, jak jsou děti odložené a jednou ještě v povodě a pak se jim to ujme a takové co. To takhle, Zeus byl takový hrozný proutník, ten vždycky našel nějakou smrtelnici, použil nějakou lest, aby jako s ní mohl obcovat, tak takhle si jednou našel nějakou Alkmen. A Alkmena měla takovýho muže, no nic moc, a muž zrovna jako, že odchází prostě na cestu, že bude obchodovat, že za rok se možná vrátí, tak ona mu říká, už jdeš, on říká, jo, už jdu, tak ahoj, ahoj, že odchází. A teďka on to využil, Zeus vzal podobu toho manžela na sebe, a objevil se ve dveří. Já nemůžu odejít, já ještě tě musím políbit. A ona celá ustatnění, možná ty se skvělně vrátil, že tak upadla do náručí. A bylo to, dokonce zařídil se mu, že ten den byl jako tři, noci. No a potom říkal, tak já zase jdu. A on šel. Ona, to má muže, že jo. On se vrátil, že jo, konec celý roce. A ona už, miláčku, miláčku, vítám tě, že jo, budeme mít děťátko, že jo. On, co to mele, co mě to noc tady bolíky na nos věší, že jo. Já s tebou, já jsem naposledy, ty si nespomínáš, no prostě malé. A tak dítě odložili. Nebylo přijeto. No a řvalo, že jo, strašně. A teďka ta Athéna se říkala, to bude vyrvá, aby zase prostě se dobí Héra, jako manželka toho Odia. Že je tady další dítě a musím něco vymyslet, tak zkrátka a dobře se rozhodla, že půjdeme po cestičce, kde je to dítě odložené. Já řeknu, hele, tady je nějaký děťátko, že jo, ona nebude vědět. Řekne, to je hezké děťátko, přivine si ho. A jakmile je tam ten akt přijetí, tak už ho nemůže nenávidět. Znáte to? Prostě
No tak nechcete psal, tak si ho nechte přes noc, no my si ho zjistili, že? Tak nám ho tady nechte. Takže se ti stalo, že prostě si to děťátko přivinula, ale ono bylo hladový. Takže jak bylo blízko toho ňadra, tak to dítě se zakouslo a vystříklo mléko. Řecky se mléko řekne gala a tak vznikla galaxie. Mléčná vrát. A ten sila to byl Herakles, protože on mu pak dělal samý na skvály a on to překonával, tím se stal tou hérou slavný. A taky šlo o to při základem je to přijetí. A řeknu vám, že celý život neděláme nic jiného, než toužíme být přijati a učíme se přijmout. A to všechno zakládá domov. Domov to není jen střecha nad hlavou. Domov je tam, kde zkrátka cítím to přijetí. A to přijetí není jenom třeba v člověku. Cizota lidská je nejtěžší a taky nejkrásnější z hlediska přijetí. Ale to přijetí je třeba i ve věcech. To přijetí v domácí mazličci, ne? To je prostě třeba u psa. Proč narostlo tolik psů? Společnosti. No pes je nejlepší akceptátor. Jdete domů a on už běží a skáče a vítá. Vy nemáte náladu, že chcete zalézt, nemá náladu, on zalezl, že? Pak si sednete a tak po cen, možná se přiběhne. No, může to říct tohle to chlap doma ženský. Nemá náladu, zalézt. A tak pojď. Bez kecu. Jak je třeba? To je akceptátor. Kočky akceptují zase úplně jinak, myslím, že akceptujeme je, jo. Takže zkrátka a dobře, to je i domácí mazlíčci, to je velký sociologický téma. A samozřejmě je to i ve věcech. My jsme prostě srostlí s některými věcmi a na ty nám nikdo nemůže sáhnout, dokonce nemůže ani přemístit někam. Páte, my ti tady vymalujeme, protože to je úplně moderní, tohle všechno vyházíme. To vyhazujete kus prostě života toho druhého. Člověk nemá jenom svoje tělo, má neorganické tělo. To znamená, vpíjí se do těch věcí, kterýma se prodlužuje. A když se stane, že na půdě najdete nějaký světýrek, že? Jemine. A teďka si vzpomenete a vybaví sám, co všechno na sebe ta na sebe pojí. To je fenomén, jako to jabko. Otevírá další jakoby horizonty, souvislosti. Když je to už malý nebo špinavý. To je něco, co je svám. Čili akceptace. Rozumíte, ta akceptace je hrozně zajímavá. V tom slova smyslu, já budu trošku vydat čas, že ona je velmi jakoby plastická a dynamická. Je prostě epicentrum toho přijetí, dokonce popravdě řečeno, být doma znamená také být u sebe doma a také umění přijmout sám sebe. Protože jinak člověk je buď to u sebe hostem, cizince. A že vlastně to přijetí se odehrává právě v určitém horizontu. To je horizont. Když se podívám do krajiny, tak prostě se mi odkrývá nějaká část, z níž všechno vstupuje dovnitř a k čemu se zase jako v dálce upíná. Takže ten domov je strukturovaný, že máte nějaké epicentrum toho domova. Že máte něco, co v těch sločarách je domov, ale ještě už není to tak epicentrum. Pak je něco jako sousedství nebo dálava. Pak je něco jako cizota. Ale vůbec to nemusí být rozprostraněné takhle jako na kilometry, protože tu dálavu můžete zažívat klidně doma. Tu cizotu můžete zažívat doma. To není na metry.
A teď, jak je to strukturované, ten domov, tak samozřejmě ten domov je v různých věcech, třeba v krajině. Já se přiznávám, když jsem se přestěhoval do Hradce Králové, tak pro mě jako ta rovina z ulici, která se nazývá Potečku, tak zkrátka a dobře, na mě to nebylo. Protože já jsem jako Vysočiny, tak já pořád potřebuji ty kopce, ty horizonty. Ale jakmile jsem tam žil déle, rozumíte, tak začnete objevovat to, co předtím mě bylo skrytý. Nebo jsem měl jinou orientaci, jiné pocitové mapy, jiné souvislosti. Byl jsem v dialogu s tím prostředím a jsem dnes. A je to krásné místo, které miluji. A cítím se tam také. Čili být doma v krajině, v díle můžete být doma. Když něco tvoříte a jste s tím srostlí, tak jste s tím prostě doma. Zatímco, když to děláte s nechutí, nedaří se vám to, je to cizí, tak to není domov. Domov je samozřejmě strukturován tak, že třeba já nevím, kdybych já teďka letěl třeba do Německa, tak už tam na mě všechno bude mluvit jinou řečí, jiným způsobem chování, jiným životem, jinými reakcemi, jinými očekáváními, jinými nápisy, už je to cizí. A jakmile bych přijel hranice a viděl to naše, s tím vole, říkám, a jsem doma. Ale kdybych třeba v Africe, tak byl úplně dva. A kdybych se vrátil přes to Německo, tak už v tom Německu řeknu, jsem doma. Protože mám srovnání s tou Afrikou. Ale kdyby byl možná na měsíci a vrátil se na zem, tak můžu říct, tak tady ta planeta je můj domov. A právě jde o to, že ten domov se neustále utváří. A myslím si, že Komenský velice dobře ukázal, že člověk od toho domova, které začíná už v mysli, budeme mít třeba dítě. Už v tom, že chová matka dítě pod svým srdcem. Už v tom, že ho má v náručí. Už v tom, jak začne prostě tu etapy toho života ten Komenský rozvíjet, on má dokonce ve své papery nejenom školu, která je spojena si s tou školou mateřskou a pak prostě s tím dětstvím a tak dále, ale on má dokonce školu dospělosti, školu stárnutí, on má i školu umírání, protože viděl ten celý. A každá etapa něco dá, něco tak. V každé etapě je možné se vztáhnout té předchozí jinak. A tím se v podstatě fenomenologicky dotváří ten celek toho života. Takže ten Komenský ukázal, že ten domov, byť je strukturován na to blízké, na to vzdálené, na to důvěrné, na to cizí, že nakonec každý obýváme nějaká místa, kde jsme doma. A že můžeme být ve vztahu k sobě otevření k tomu, abychom mohli být doma navzájem, společně. Abychom byli v poradě o nápravě věcí lidských, že v konzultaci. To znamená ne v té válce. A to si myslím, že je velká zásluha, která samozřejmě pak začala ukazovat, že ti, kteří jsou doma v nějakém místě, pečují o ten domov, protože jinak to nelze, kdo ani nepečuje, tak ten domov se tam neudělá sám. Tak zkrátka a dobře, tím mohou nabízet tím druhým, té invariantě těch domovů, to, co může být pro nás jiné, různorodé, ale přesto společně sdílené. V planetárním slova smyslu, jako domov. A nejenom pro nás, pro lidi. Z toho ojkosti není jenom ekonomie, z toho je i ekologie. Z toho je i na hlavnickém slova smyslu ekuména a tak dále. Být spolu ve
společenství. A to je domov. Čili on měl za to, že ten domov nejenom jako doupě chránit, ale otevírat ho a vytvářet společný domov planetárního slovosmyslu. A genius tedy locí je právě to, že jsou místa, která jsou pro nás významná. Významná právě tím, že se tam něco s námi odehrálo. Že se odehrálo s někým jiným, ale my přebíráme ten význam jako svůj vlastní. Že nám na tom záleží. My jsme byli v Řecku, jezdili jsme také po těch památkách, tak ti šoféři byli úplně zničený. Oni si říkali, kam zase jdou, tam jsou zase nějaký šutry a prostě zase jdou zpátky a zase jdeme někam a zase nějaký šutry a zase... Ale pro nás to nebyly šutry. To byl Epidaurus. Tady Mykény. A tady, rozumíte, čili my ten význam z toho, co se ukazuje, jsme byli schopni přijmout. Genius loci jako duch místa, není tady jenom ta ochrana, ale myslím si, že je to vyjevení té trojice, té pravdy, protože řekové měli pravdu jako otevřenost, odkrytost, odhalení, plnost. Tedy, že můžete na něco spolehat. Že je tam to dobro, protože nechci definovat dobro, ale je to nějaká přízeň, nějaká důvěra. A je tam i ta krása, protože to promlouvá tou jímavostí, která není kořistická, která není utilitární, která nechce z toho brát, ale která to chce jako v tom tajemství sdílet. Takže ty dva pojmy jsou podle mého soudu velice propojené. A jenom chci říct, že když jsem se vracel třeba k dílu Vrání šrámka, a vy se asi k tomu dostanete během těchto dní, zkuste se začít znova do toho soboteckého hřbitova. Tam všechno, co jsem teďka říkal, je úplně se vším. A dokonce je hrozně zajímavé, že já nejsem právě odborník, nejsem znalec, ale já bych tady hrozně rád chtěl najít a hledat možná nějaké paralely nebo něco takového s Františkem Havasem. Protože jak on tam má to, já se tam vrátím, že tak se s tím vysočím, tak zkrátka a dobře, tam vidím nějaké zajímavé paralely i v tom, jak jsou sdíleny, co si psali, uvažovali, tak je to hrozně zajímavé. Takže literatura nám dává prostě, divadlo nám dává obrazy toho, jak jsme na světě, jak si vedeme se životem, jak je s tím naším domovem, jakým způsobem pobývat na světě. Takže tolik dávám přednášku, protože jinak se myslím, že do té příště něco zeptáte nebo něco ještě doplňujete. Dostanete ne za několik hodin, ale za několik minut. Ano. Ano, my máme.
stránka budeme... S ohledem na genius moci. Ano, s ohledem na genius nějak si vybírat, interpretovat a tak dále. A ten sobotecký hřbitov určitě tam bude mít své ano. Místo. Já bych chtěla poděkovat za obsah, který se týkal změny místa, změny bydliště. Nás téměř 80 letech stěhují a tam zažíváme to, o čem jste hovořil, na vlastní kůži, na vlastní pociťování, na vlastní ruce před, kdo komu dá přednost, kterou věc sníme a kterou nesníme, protože to prostředí je mnohem lepší. Moc děkuji. To je neuvěřitelná postila, když slyším, že procházíte vědou, já životem, a vidím to souznění a tam si možná nejvýrazněji uvědomuji, co opouštím a co teprve budu hledat a že to musím hledat, aby měl smysl celý můj dosavadní život. Já si myslím, že to je zásadní životní otázka a že je tady přesto jako naděje. Zaprvé si myslím, že když vezmeme našeho Komenského, ten na konci píše celý život, odmítnutí nám z jinudy, bez domova, v labirintech, ale přesto on měl vždycky tu schopnost ten domov držet jako něco, o co se člověk musí starat i v prostředí, které je třeba nejednoduché. A to je právě to srdce. Takže to je důležité. A mimo jiné, sociologické výzkumy ukazují, teďka jste dělali takový sociologický výzkum, který se také zabývá, jak se duži třeba jsou mobilní, jak chodí ven a podobně. Věřte tomu, že když jsou lidé, kteří jsou v místě jako rodáky, tak mají daleko aktivnější přístup k tomu pození ven, než ti, kteří jsou tam v podstatě jakoby nově. Protože jít na svůj hřbitov, nebo do svého krámku bývalého, nebo na své náměstí, na tu lavičku, kde si něco odehrál, tak to má daleko větší význam, než člověk řekne lavička doby. Ale je to jenom do té doby, než si tam zase zapustí nějaký ten kořínek. A kde se třeba může něco neaktualizovat z nějaké dávné minulosti, ale co může třeba být se to stalo včera. Takže vám blíž k věci. Já teda nejsem jako v plném slova smyslu věřící, ale závidím věřící. Protože v případě jako Boha, to je něco úžasného v tom slova smyslu, že vás někdo přijímá, děj se, co děje. A to si myslím, že toho Komenského strašně posilovalo. A že ta víra jako mu dávala ten důvod. Konec konců hlubina bezpečnosti, že jo, a tak dále. To jsou všechno věci, které odkazují na Boha. On říkal nejhorší, a že ty ztráty v jeho životě byly velké, by byla ztráta Boha. Že to v něho třeba to taky říká, že i to je kus domova. No, nebudu nic asi dodávat, když trochu bych si chtěla přijít třeba nějakou poličku. My jsme s Mirkem spolužáci, tu filozofii výchovy, téma domova je strašně důležité. Jsme vlastně v takovém společenství sdíleli s paní profesorkou Peškou, s panem profesorem Palošem. A já jsem teď v poslední době se zabývala tím, jak o domově uvažoval Václav Havel. A Václav Havel hodně vycházel právě z toho patučkovského pojetí. Nemluví sice většinou o domově, ale o absolutním horizontu. A ten domov propojuje právě s tím absolutním horizontem. Že jsem tady, ale zároveň jsem kdesi jinde a to dává tomu domovu právě tenhle ten rozměr, že to je ta hlubina bezpečnosti. Tak je si ukotvení. Já vám taky řeknu, a zase já vidím na hodinky tady u kolegyně, ale přesto vám řeknu hrozně zajímavou věc. Já jsem se zabýval problematikou, jak vypadá situace dnes, ještě i před válkou, v té zóně, kterou na
nazývají zónou odčuždění a tedy odcizení cizoty, zakázaná zóna, po výbuchu černobylské elektrárny. A chodí tam prostě lidé, mladí, teď už teda si myslím, že ne, teď je válka, ale chodili tam lidé, kteří tam prostě objevovali zvláštní moment domova, kde tam ti lidé už nejsou. Tam velké město je Pripyat, které je prostě vedle té elektrárny, to mělo 70 tisíc lidí, druhý den jim řekli prostě velké hygienické věci, pasy, peníze, jedeme pryč, vrátíte se, už se tam nikdy nevrátí. A těmi mladí lidé tam začali prostě chodit a objevovat tam vlastně jakousi stopu, které mi řekla katastrofy. Ale zároveň tam objevovali něco, co mělo nějakou zvláštní hloubku. Já jsem se jednoho takového mladého člověka pak zeptal, on mi dokonce i odpověděl, takže to bylo mi tak zájem, můžu třeba dát nějaký odkaz. Prostě když vygooglíte vne, jako naše mapy jste dala vne, trop, tak se dostanete na jeho stránky, protože jsem mu dával tuhle otázku, jak je teďka na tom v té situaci, co je ta válka. A řeknu vám, teď nemluvím o těch obětech a hrůzách vlád, to jsou demonické síly, ale když na jeho ostrov Charkova musí přijít do jiného místa, rozumíte, ale on nemá vůbec žádnou jakoby představu toho, co bude, vrátí se, nevrátí se, kam bude dál, teďka tam někde zakotvuje. Tak to jsou takové ty situace, které ten domov zase ukazují i v těch velice náročných situacích, které ten svět dnešní samozřejmě taky produkuje. Takže nejenom ta pozitivní stránka domova, která je pro nás významná, to je třeba připomínat, ale zároveň si uvědomovat i ty složitosti, těžkosti toho bezdomoví. Protože ani bezdomovci nemusí být bezdomova, protože to, že nemají přístřeší, ještě neznamená, že nemají domov. Jeden z posledních filmů od Dana Slávy, který je věnován právě problematice pohraničí. Ano. Ten mi dal tolik odpovědí, které jsem nedostala ani od rodičů, kteří zažili určité ano. zkušenosti. Ano. To bylo něco neuvěřitelného, až se s ním vrátí. No. Tady jsme zase těch uměleckých děl, které nám to všechno můžou odkryt. Přesně tak. Tak bohužel. My už se musíme rozloučit, protože nás čeká další program. Takže ještě jednou děkuji. Děkuji. Já děkuji vám.